Dobrý den, vážení youtubeři a youtuberky. Po dlouhé době zase natáčíme Minecraft a bez toho by nešlo, kdybychom se neukázali nové věci, co vyšlo na nový update. Takže jasně je 11.9, takže OK. Já tomu tak budu říkat, že to je 11.9, jenom se podívám, co tady vyšlo za mapu nebo tak nějak. No a pak se podíváme doma do Minecraftu, co je prostě nového. No i když jako nic moc nového tam není, jenom jsem tam četl, že tam jsou asi věci z nějakých verzí, nebo já nevím, ale nebudíš. Tady nic moc, takže podívám se zase do skinů. Promiňte, mám trochu rýmu, mám trochu kašel, takže co? Aha. Jo. Zase ze psem, jo. Můžete jenom natočit a pak to dáte rovnou na YouTube a pak půjdu? Tak jo. Já nebudu moc kvičet. Dobře, zjistil se, že mám vyvětšit psa. To jsem nechtěl. Co to za cicht? OK, takže podíváme se. Dobré, nic tam není, ale OK. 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 Takže jdeme do našeho světa a uvidíme, co jakoby ovoce na nás nějak přinese, nevím, uvidíme. OK, tak to nebylo docela skvělé, ten zvuk, ale nebudíš. Takže si počkáme, než si tohle načte a potom si trošičku zahrajeme. OK. Že budeme mít takových 5 minut, takže nějak to zrychlíme a já stejně musím vyvětšit psa a měl jsem to udělat až ho vyvětším, takže promiňte, že jsem tohle udělal, ale jako pravda je, že fakticky choďte kurně do školy, prostě tam se učte a tak dále, prostě to je velice důležité, fakt. I když se vám to nezná, i když teďko mluvím jako ten dospělý typ, který říká prostě, že musíš prostě chodit do školy, jinak tohle a prostě vy si prostě myslíte, že tohle že prostě nechcete jenom udělat, nebo prostě nechcete prostě se jenom učit, ale promiňte, musíte se učit, to už je také dáno a prostě to je. Tak se podíváme, co na nás tady ten Minecraft. Ale? Nebyl ty mraky předtím tlustý? To je divné. OK. Kdyby to byl třeba takový růžový biom, nebo nevím, takový krásný biom, který by se mi jenom líbil, tak by to bylo docela skvělé, jako to by bylo super. Takže se jdeme podívat, co tady nás tady nějak čeká, nebo co perspektivně. Ty vole, já nevím, jak to mluvím, ale nebudíš. To je skvělý ostrůvek, tam něco postavíme, hej? Tam něco postavíme, ale někdy na příští díl, takže tam se jenom zastavíme a bude to. A jestli tady bude krásná ta. Ty vole. Tečko, mi svět ukázal, jaká je pěkná ženská toto, ty vole. Panebože, ty vole. I když to teďko zní trošičku nějak uchylně, ale to je
ten Minecraft mi ukázal pěknou ženu toto. Takže tady si uděláme svůj táboráček a tenhle díl nějak zakončíme, protože ty vole, ten svět mi ukázal svůj krásnou stránku, ty vole. Jak může mít krásná žena toto. A vlastně možná, že vyšel, promiňte, možná, že vyšel takový update, že vlastně, moment, já vám to jenom ukážu. A pro mě to trochu zlá seká a to má být spíše můj problém, ale nebudíš. Já si pavoučinu, díky. A nějaký kole, super. Takže když dáte tady tu pavučinu, no, tak jsem to nechtěl, ale moment. A když dáte i sem pavučinu, jako moment. Jako dobře, ono se to normálně spojí, to už každý už kurňa zná, ale koukejte, co se stane. Kurňa, tak asi ne, myslel jsem si, že to tam fakt vždycky bude a nebudete nějak potřebovat nějaký plaňky nebo já nevím, takový ty věci, na co potřebujete udělat ty koleje. Ale budíš. No a pak se přidalo vlastně tady ty barvy na ty krabice, já radši černou, protože já to mám radši rád, protože to se hodí mýmu skinu a tak dále. Ale no budíš. A když to vlastně jakoby, no to už každý už zná, ale když se to postaví takhle, jasné, já se postavím třeba takhle, tak. Jednoduše se nemůžu dostat do té krabice, protože já nevím, co je s tímhle. Tak, nemůžu se tam... Aha. Tak moment. Tebe já tě tady zničím. Co s tím? Pane bože. Ok, tyhle. Takže... Jo, takže jsme zjistili, že to na tohle to ani nefunguje. To je fakticky ta nejlepší stránka na celém světě, toto. Ok, takže já bych to tady asi tak zapíchnu. Nebo vám ukážu krásnou postel. Co jsem si klidně koupil z Kauflandu. Tuhle černou, krásnou postel. Ale co je u něho tak dobré? Já vám to ukážu. Moment. Já vám to jenom ukážu a za to jsem fakticky rád, že udělali u té postele. Ale to je to zničím. Já si vezmu jenom meč, abych nějak nic neničil, protože... Jo, dali tam normálně tady ty krásné nožičky od toho postele, to vypadá jako už nějak trochu dobře a vypadá to už trochu reálně. Jak reálně? Reálně to vůbec nevypadá, ale... OK, ale vypadá to prostě dobře. Prostě jsem za to rád, že jsem prostě tester a že můžu testovat takové věci, tyhle. A co přidali ještě za nového? Což už bylo už dávno. Já jenom tady dám jenom tmu. Ne, to je spíše ráno. Co stalo? Nic, protože ono se to normálně buglo a tak dále, takže super. Takže to by bylo asi všechno z toho Minecraftu a příště se vlastně postavíme nějaký dům, nebo já nevím, prostě
prostě něco krásného, co by se hodilo na... OK, potřebuji nějaký kapesník, ale nebudíš. Takže já bych to fakticky už tady doma zapíchnul, takže... Takže vážení youtuberi a youtuberky, pozdravte tady toho asasína, což na mě čučí, nebo prostě na mě sedí a čučí na mě, jak u blbýho. A prostě si říká, proč jsem jako já, tady v tom obrazovce, ale nebudíš, tak vás ono pozdravuje a tak dále, ale nebudíš, on co se neumí mluvit, i když je to jenom obrazovka, ale nebudíš, kdyby to aspoň umělo. Takže vážení youtubeři a youtuberky, jestli chcete ještě Třeba, já fakticky mám nějakou rýmu, hej. No to je jedno, takže pokud se vám líbilo toto video, dejte like a pokud ne, dejte klidně dislike, za to mě nezabijete. A pokud se vám líbí moje videa, tak dejte odběr. A pokud se vám líbí moje videa a chcete nadále pokračovat, dejte zvonek a na počítači si to nové uložte, jak je to i normálně z počítači. Někteří jsou třeba na tom tabletu a nemusí si to nové uložovat, takže je to tak a... Takže já už končím, takže mějte se pěkně a čau. A po dlouhý době budu zase natáčet Minecraft, takže se nebojte a čus.